jsme dávno. Jo, ty všichni na svoji pozici, musíme zachovat chladnou hlavu, ať ten apec prostě zabere. Prostě 200 mega. Počkej, počkej, otázka. Kam mám jít já? Ty prostě jdi někde vpravo, prostě, ať to tam vybombíš s tím tankem. Ty vole, ale víš co, já nebylo by lepší se ho spavnout třeba někde v prdeli, no, a dojet tam. Jo, to je lepší, to je mnohem lepší napad. Tak počkej, já nevím, ale kam se ho mám, vole. Dá. Ty vole, kverťa, jak je nahoře až. Podle něho tam jede poslední sekundu nějak s bulletem, ty vole, a to je dobrý napad. A nebo víš, jak já jsem zabral barák v tom, přesně? Víte, jak jsem zabral barák v tom Glen Parku? Ej, teď drž hubu, no, nemáte se o hovnech. V kolik to končí? V 50? Jo. 50 přesně. Dobre. Já jsem, vole, udělal to, že jsem naházel slzný plyny přes to CP a najeli jsme tam s týmem s autem, vystoupili a klikli jsme out. Ty vole. To není špatné, no. Ale to jsme tam byli 4 lidi, vole, na tom Glen Parku. Ty jsi tam byl ty s Japima a já s Credencem, ne, vole? Ne, já tam byl s Doxerinem. Jasně. A Doxerino to měl hodit do aut, ne. Doxerino mi měl na to bydnout a nebydnul na to, já to prohlásil. Ten čurák je s jetpackem nad náma, Bernie. Počkej, takže to byl jiný temple, ne? Teda jiný, tak to nebyl to jiný temple. Hej, vidíš ho? Na tom stromě. Držte hubu, to je nějaký sračka, buďte ready, vole. Hej, nad náma je ten Stifler a má minigun. Hej, Lipko, jste všichni připraveni? Jo. Vidíš ho, na svých spotech? Jo, vidím. Vystřelím tam raketu. Počkej, odlítá. Jde k nám. Jo, já jsem tam hledy na svých pozicích. OK, lidi, spavnu si tank na dálnici. Verny, ty vole, ty nejsi na tom apecu od Zeryho. Jo, ty vole, Rhino stojí 300 tisíc, tak to koupím radši ty, co zlka. Počkej, no, a kde je tohle ten? Počkej, když jste všichni nahoře tady. Ej, bacha, u tebe jsou s tím jetpackem, jo, LG. Máte Stifler a tak. Jo, tady, no, tady ještě, jo, aha, tady pozor, nějaký tady na Yetiho, 29, vole. Já počkej, proč nejste tady na těch apecech pod tím, ty vole, to máte nejlepší tady ten apec, ty vole. 9 minut. To já jsem tam horej. Tady tento, vole, tady, pojďte někdo tady, ty vole. Richie má zaplý aimbot, ty vole, tobě to bude skákat na Bernieho. Nebude, já to nemám Richie zaplý, vole, na RPGčka to je jak hovnu, chápeš? Na RPGčka, vole, to bych se zabil sám, vole. A kde je teda ten, ty vole, Joe? Richie mě má v piči. Jo, nejvíc. Ty kde je Joe? Ale zatím tady nikde není Carlos ani ten teplo už, jo? Nex. OK, hey, mám tank. Já přijdu za 2 minutky, neboj. Hej, kámo, to je pičovina. Proč šel do piče pryč? Jsi pro něco čel asi. Oh fuck. Hej, já nevím, kam se mám, vole, schovat. Verny, kde jsi, vole? Musí tam někde nachystat, ty vole, na ty apesy. Jo, ty jsi říkal, že budou na budovách a tady jino není, vole, tam je jenom LG tam. A jinak tady jako my jsme, vole, čtyři střelci. No ale ještě tam přijede ten tvoj Joe. A Joe musí teda na budovu v tom případě, protože my nemáme dostřelů. Jako jestli budu tam tak kempení. Mám bratr na minigany nebo RPG? Co se víc hodí? Jasný, s čím umíš víc, jestli, ale tak lepší jsou minigany, hele. Protože jako RPG mám zastupení a protože mám ten tank, viď. 8 minut. Ty vole, já už se třezu! Já taky, vole, já se klepu jako z toho mrhozu. To je volí držka. Stifler tady pořád utáš. Já ho vidím, nad náma je. Už točíš? Já točím už 2 minuty, vole. Já si zajdu toho se půjdu, vole, s nervama, vole. Vidíš ho? Verny? Jo. Jste všichni na svých pozicích za těma nohama? Zabijem ho teď? Jsem v Richmanu u svý vily, až mi řeknete, tak já vyjedu s tím tankem, jo? To vyjeď poslední 2 minuty, ne? Tak ho hlídej, aby nezabil od nás, vole. Jak dlouho to trvá? Dvě minuty minimálně. Jo, mám minigany. Hej, zapamětaj, že já mám Denisu. Oblek, skin. No, co a já prostě tam pojedu tu poslední minutu a bubomby po všem, takže sorry. Říkám sorry všem. Pohoda. Prostě já to tam vybombím s tím tankem, protože tam rozmrám na kousky, jo. 6 minut, za 6 minut už začínáme akci. Hlídej si toho Stiflera, on má minigany, jo? No právě. Hej, on nás minigany má vydal, on ho úplně lehce. Já vím, vole, já mám chuť ho zabít teďka už asi. Já pak půjdu říct, kdy házím letecký úder, jo? Jo, já to prostě, je u nás, za, prostě dívej, když půjde upadat raket, nebo prostě když uvidíte světlici, tak ty oznam, jestli si ten letečák hodil, nebo jestli to není tvůj. Hej, toho zabiju teďka, sleduj. Co? No. On je v piči. Ty vole, to bude zajímavé. To bude sakramensky zajímavé. Já nemám ammo, já nemám 49.30, on končí 50. 49.30 tam běž. 5 minut. Hele, za 2 minuty, nebo no za 4 minuty už je rozličmeno. Pokyl jsi, že nás za 3. Hej, počkej, já mám napad, ty vole, ty. Brzo ne, vole.
Frikyho, já budu vedle tebe. Kámo, já nemám slavný, já jsem v píči. No já taky nemám jenom RPGčka. Ty vole. Máte někdo Mky? No. Chcete, já vám dám do aukce Mky, jsem u Apexu. Hej, lepněte mi někdo z vás tady, píčo, tady je moc lidí, vole. Já vám dám do aukce 1000 Mek, vole. Vidíte si někdo, kdo prostě nemá nic. RPG zůstat. RIP, jo? RPG RIP. Já nic nemám u sebe. Kiki. Ty jo, stíhaj to znova, vem si ty minigany, vole, z Apexu. Rychle, zpátky. Tak to nevím, jestli stíhám. To stíháš, tvoje dělej, poslední šance. Píčo, tak si vole, odlaž se z gangu. Proč to střílíte teď, vole? Proč to střílíte tak brzo? Já vám dám do aukce. Protože ten pičus má minigany a ten Kiki po nás už jde dávno, víš? Aha, no, tak Kiki je Kiki, prostě Kiki je. Tady máte 2000 emek, vole, do aukce, bydněte si to, vole. Jo, bydněte to. Bydněte to k těm RPG, nebo kdo nemá nic k tomu. 5 minut. OK, zám, jak dlouho mám startovat? Už jsem u... 3 minuty před koncem. OK, tak teď, tak já to vemu obloukem přes Glen Park. Do piče, ale jaký jede ten Catwoman? Ale jeď do piči. Budu blízko to. Hej, René, já si půjčím auto, Bernie, jo? Bernie. Já tam potřebuji rychle, vole. Hej, tak jste tu, tak jste počkej, tu všichni, až se všichni rady, jo? Někdo poslal 6000, aha, budu. Pak hapr, jak mě zabije teďka. Logan zabil, tak... zabil Moumika. Jak to teda bude, hele. Prostě jste všichni, všichni ready. Hej, LG, ale ty to nestíháš, pak jste basy, ty vole. Ty potřebuje, my tě potřebujeme nakonec, ty vole, stíháš to z té basy? Nebo, ty přes šok, kde vole, prýž hvězdičky. Bacha na Neodem a Carkilly. No, jsem vedle tebe, Frikyho, jsem čtyři minuty, pozorujeme. Okej, jsem u Las Colinas teďka, takže můžu to už otočit a jet tam. Epičo, stíhám to? Oni zabili. Kámo, to stíháš rychle zpátky, vem jich dalších 300 a stíháš to úplně na pohodu. To je rychle, neber si třeba vestu, to prostě musíš. Stíháš. Ber to rychle, ale úplně sprintuj. Máma tě zapnuté všetko? Jo. Dokonce i fraps. Meriwether, ne? Když smáčku H, tak se to hází. Že? Je ty on? Jo. Jasně, že jo. A nemusí to nastavovat. Ty byl bacha, ne, ne, to je jenom koupíš, hodíš háčko než do piče. Počkej, a hoď to do budovy. Jo. Tadyhle, nestíháš to? Jo, to stíháš. No, a kdy to mám koupit? To je tady horesák, ty vole. Aukci jsou RPGčka. To jsou moje RPGčka, vole. Ty by nezabil ten... Kurák? Ne. Ne? Ale jako mám půlku vesty, nevím kdo tady je. On čel po mně, vole. Tam jsem měl videa, no, tak nevadí. 3 minuty, lidi. 3 minuty. Hele, ve 48 už budu blízko Apeku, jo, tak se 48, připravte. 48, kupuju letos. Já jsem vedle toho Apecu. Hej, zbytečně nemluvte, jo, tyjo. No, držte hubu spíš, to je lepší. Držte hubu. Zbytečně nemluvte. Držte rypák. Můžu? 48 kupuju letecký, 49 házím. Jo, určitě. Jo. Hej, a to, už jste na těch svých slotech tam? Jo. Hej lidi, tak počkej, alternativní varianta, pokud mi odzbrojí tank, tak lezu a jdu zabírat, jasný? Jo. Hlavně co nejvíc lidí od nás musí být na tom, co to? Na tom pika, vole. Jo. Ty vole. Počkej, já to tam mám teda, když lete na pitek. Kamo, za minutu zapírám stopky, ty vole. Ale řekněte mi, kdy mám točit od RPGčka. Jo. Ty vole, já bylo prostě dvě minuty, pohnitě. Čokoliv tady je lidí, borci, jenom je to ve. Hej, jdu to už kupu, ten... Já už jsem to koupil, jdu to hodit. A kde ho hodíš? Ne, je tady Nex a je tady Carlos, tak bacha. Mám to hodit na CP? Na CP? No, kuverty, ale potom... ještě ne, ještě není 49. Na ten ale já to stejně na ten dům, protože tady nahoře to je nebezpečné. Buď ticho, na džap, jo, je to. Připravit? Jdu se to tam hlásit za chvíli. No to tak jsem běžel. Tyvo, tady je, kurva, tady kolem mě furt běhají japy. Tam pravý už je. Hej, globále. Pičo, ty vole, do piči. Kdo mě tady rozstřílel? Tak dělej zpátky to ty. Házím. Můžem? Házím. Tyvo, střílejte, ne, ještě ne, za 20 sekund střílejte. Já vám řeknu. Ty už to tam myslel. Házím. Mám to, jsou mrtví. Sifler. I
jdem tam. Palte, bacha, Bernie, vole, je tam Neo, sniper. Zatčen. Bernie, bacha, sniper. Tve, Carlos je tady, jak to, že jste ho nechali proběhnout? Tom tam, vole, měrubče. Tak jako napálo jsem tam, Tom tam, měrubče. Par se mi zabil. Už nestřelajte, jsem tam, vole. Počkej. Je tam? Měl bych se tam. Pojďte. Pojďte, minuta, rychlo. Hele, ten Katovice je s náma. Jo. Kok to ale zabil nás. Prosím. Prosím. Doma. Ne. Nikdo. Teď. 10 sekund. Pičo. Teď. Já jsem skapal. Pojďte. Někdo tam no. Kupte to, kurva. Kdo to má? Doma. David. To má David. Cože? To si dě... Tak to ne. To si ze mě děláš piču. Do piče. Tak. Už. To si ze mě dělá. Pičo. Vole, jak mi srdce bije, vole. Je úplně nerva, pičo, ty buzerante. Do piče mě. Jak to může mít za ten barem, kurva. Je to skurvenec, vole. Šikanujte tu svini. Do piče. Než se to začne množit. Piče, takový komar, ty vole, to je nemožné. Hej, Vojto, a kdo tě zabil? Mě tam zabili, když jsem tam běžel posledních 7 sekund. Jsme taková šikana hromadná, vole, Davida. Jsem tam posledních 7 sekund běhl, já jsem to měl úplně v piči. Hej. Ulo, ano. Pošlo, těch 500 kam zpátky. Jaka si jde? 109. Ty vole. Sval, pičo. Ty vole. Skončí. Já vám hnedka nadávat, ale skončí. Tady chrání, vole. To je strejda. Dobrý, tak další dobré reagují zbytry. No je to hnus, vole, je to hnus jako. To vypadá to, jak by to v kacigánská, co už. Určitě ty moje marky jsou dražší. Tak to má cenu maximálně tak 9 mega, to jo, víc ne. Jo no, to se sám mohu prodat. 9 mega. Za kolik to prodáš? Já to koupím za 10. Já to koupím za 10. Já to neprodám. Prý 500 ká dávám. 500 ká, vole, jo. Tak. Hej, dávám ti 12 mega, dobrou nabídku. Ne, na za 20? Neprodám za nic. 35, to už je lepší. 110. Ne, prostě vůbec. 115. 500. 500. 500. 500 euro. 110, 500. Vyměníš to za Raxmanovu sanitku. Jako to. Nejdám ti za to 800 milionů, jo, jo, ty vole, v moje majetku ještě, ty vole, celý můj účet, okej? Ty bys to nevyměnil za Raxmanovu sanitku. Mně se nechce, teď jsem ten Apex zabral. To nevadí. Vůbec nevíš, kdo to má cen. Pak řekneš má mě, jo 99, no vole, naše kesně, 99, řekni má mě, že je dobrá, ať to prodloužila. Tam 3 hodiny na to makala, ať ty máš vole na prodloužení domů, vole. A za měsíc to mě skončí. Jo no. Jasně. Budou tam budou fighty do piče. Ještě lepší, ale no. Hej Davide, dáme fight, jo, ty vole, v Opavě, jo, o ten Apex, jo, ty vole. A nezapomeň, a ještě přines 6 tisíc, prosím tě, jo? Já jsem ho zabrala. Davide, já nechápu čas. Ještě tam řekli, že mě na to zabírání. Nechcete, že jsem prostě... No, to jsi vlastně hlad, ty vole, já jsem mu to... On chtěl jít s náma a já úplně, že ne, ty vole, když tak ti dám málo, ne, a ten bulldog, ten debil, ty vole. Ne, ho neber, on je zmrt, kdyby ho vzal, tak už ho mám, kurva. Ty piče, budogu, posral jsi to, no? Jo, já. Piči, skurvene. Ty jen nahrává, víš co? Jaký kýt to vyhrál asi? To snad není možné toto. Ten nahrává všichni, ne?
Jo, já to natačím prapsem, vole. Mama za televizi. Video! User in your channel started recording. To tady je lidí, vole, jaký hoven. Ty čo, tu je tak 35 lidí, vole. Ale já chci taky umýt, kurek. Bojel to A teď úplně vidíme, jak vidíme, zrazu zdravu nebude mít, dostane permu, vole, čekuj to. Za hacky. Bez tak měla nějakou, pičo. Máš hack v hlavě, pičo. Hrajte se. Hej, ale chápete, ty vole, já jsem tam skapal mezi posledníma úplně. Ej, mně je to jedno, já to říkám znova, vy jste si to jako posrali sami, takže okej. Okay. To piče, ty bude, já tě fakt za to zabiju. Já, kdyby pičo, kdyby, já jsem říkal, že ho vezmem, vole, čím vystím líp, a ty to skurvíš. Víš co, už s tebou nezabírám žádné domy, vole. Já jsem říkal, že ho máme vzít. Já jsem říkal, že ho máme vzít na to zabírání. A ty ne, to je smrt. Ne, to nedá nic. Jasně, hej, kurva, tak mě mám, vole, se hvalu, že jsem hej, vole, jasně. Už jak seš, no. Za to mi nedá reskill, vole, tomu bulldogovi, nebo co to je zač. Ty vole, tak to už se berou, nebo co? Ty si dostal hodněkrát. Tak krucifix trošku zaspal, ne? No mně se, mně spíš připadá, vole. Mně spíš připadá úplně na hlavu, jak on se tady vytahuje, že zabral virtuální baráček, ty vole. Jo, no to bych chtěl vidět v reálku. To je spíš nejvíc prosmí. Hej, GTAčko, stůj. Jo? Hej, stejně, já už musím jít spát, takže nás jde. Ty piče. Tak se byla jeba. Tak ty vole. To bude mít 1000 lajků na YouTube. To jo, pičo. Tu svoje. Se nezdá, no. Škoda, no, mohli jsme jít všichni proti němu, no. To piči. Já nevím, co vole řešíte, no tak jste to prostě ne, tak jsme to prostě nezabrali. Já mluvím. Ale to je, že jsme to nezabrali, já jsem nasadil na toho bulldoga, já jsem říkal, že ho máme vzít a ten debil. Ne, to je smrt, to neberem, pičo. Nás oskamuje, vole. Hele, jestli jsi tady s kamarádem Bulldogem kamarád, tak byste si měli podat ruce a být zase kamarádi. A věci prcky. Ne, tak co, vole, když si to vemeš, bylo nás 12, to je tak já nevím, dejme tomu, že jestli bychom to prodali, prostě dívej, kdybychom to prodali, tak vlastně, nevíš, že si nám SVO dá 200, ale nevíš, že si jemu dá 200. Tak si vím, že by to bylo tak já nevím, 10 až 15 mega na jedno, což ale vím, že já bych vole polovině lidem nic nedal, víš? No tak jestli bys nedal, no tak to tím pádem jo, no. Ne, tak vím si, že těm, kteří to zabírali, ten, kdo to zabral, ti, kdo to tam vystřelili a ti, kteří to prostě zabírali, ti, kteří prostě, vole, by tam dělali nějaký hod na těch 2-3 mega. Vole, tak... Vím si, že tam jenom stojíš, díváš se, vole, dostaneš prachy, ne, vole? Ne, vole, tam budeš sedět, pičo, někde... Tykáš na tramvaj, pičo. Někde v Jeffersonu, vole, jo, zabral jsem to, ty máš 3 mega, vole. Budeš to dávat na YouTube? No budu, vole. Už to jdu renderovat, vole. Je tady Tyler, nebo už zase šel pryč? Nevím. To byl jenom LG, ne, Tyler. Autoklikker. Hej, když... Autoklikker, hip. To zabil junior. Hej, já jsem tak skapal, ten, vole, já jsem skapal 2 sekundy před koncem APC, ty vole. Já jsem viděl jít za baráček, ty vole. Vojto, ty bys to mohl mít, kdyby tě, vole, Joe nezabil. Mě zabil Joe? Jo, ano. Tebe zabil Joe, vole. Joe? No jasně, vole. Počkej, Joe si tu, ty? Zabil to všechny naše, všechny zabil naše. Fakt? Mhm. Jo. Fakt Joe? Jo. Já jsem to viděl. Jo, já taky jsem no, man. Spojenec jak prase. Ty pičo. A on je dobrý. Dream team. No, man. No. Pičo, nezabrali jsme to nikdo, vole, tak nemáme co říkat, vole. Ty fakt? Ty si můžu tak kouřit péra. Jsem zrovna vysedl, vole. A jo. Tak to sorry, šéfe. Já si pro něho jedu zase. To byla rána pod pás, vole. Ale on, chápeš, on má odehraný 200 hodin, můžeme mu něco nakecat, vole. Řekneme, že to má 70 mega, vole, vole, věří. Ale tak zase super retardovaný nebude. To asi ne. Jenže já jsem jistý, vole, chápeš? Já jsem, ty vole, to je spíči toto. Když to je s náma, tak už to mám, ty vole. Říkal, prej, že
že to má prej cenu 100 mega nebo co, vole. 200, vole. No, no tak jako... To má cenu... Hele, jedinej, kdo by mu dal nad 100 mega, by byl Esvil. Nikdo jiný by mu 100 mega nedal. Brembo. Brembo, jo. Jo, ten... Zbírat Brembo. Brembo, ten chce můj Richman, vole. No. Mi taky psal o ten. Chcípám, bo jak všichni brečeva, že to nezabrali. Ale mě je to uříti, víš co? Já spíš tady poslouchám ty hádky, co tady oni provádějí. No teď jo, však jo. Že tady brde. Brde o to, že to zabrala piča jako David. Hej, ale chápeš, on zabere, ty vole, za rok končí dva domy, ty vole, on zabere oba dva ty nejdražší, chápeš? To je karma. Ty vole, to snad není možné, ještě jsem zabral ten grouk. Taky já. No, tak to tak. Je David malá opice, 8 a 2, 1, ne? On už to ani není, ne, vole. To spát. Počkej, a ten David chtěl jít s váma, nebo co? No ale chápeš, my jsme byli tak 4, ne? A najednou, že hej, můžu jít s náma a já. Jo, tybe, pojď, čím víc, tím líp. Ne, to je čo, to nebude. No jasno. No však jo, tybe, škoda, jsem to nenatočil. Chápeš? Všechno na Bulldoga. Už jsem ho mohl oskamovat o 200 mega, ty vole. Už jsem mohl mít 200 mega na kontu, vole. Tak mu řeknem, že to má cenu 20. Ale on to slyšel, jak jsme se o tom bavili, ty vole. No. Piči. Ty vole, já jsem měsíc, ty pičo, to trénuji na ten opět. A zabere to solo vars. Zabere to nějaký skurvený kid, vole. Bez ama. Ale to je tak vždycky. Jeffer, ty vole. Lukis, toto, vole, to snad nejsme nejlepší věci vždycky nějaký skurvení kidi, vole. A tak oni to vždycky prodají po cenu, vem si, že ten cripple David tady koupil hasičák zelený za nějaký litr, vole, a hodil to do auta a prodal to za 15 mega nebo... A už bude vždy, jak vidím raz starovat ten auta, bude ten apec odnulit. Ale ono to stačí si počkat, až ho to, vole, omrzí. A vole, dělat, že o ten barák nemáš zájem. Co si jako myslíš, že neznám ty taktiky nebo co, vole? No tak ty jsi schopný mu nabídnout tyhle 300 milionů za to. 300 ne, vole. Ale tak já, hele, jako znám svý lidi, co si dělal ty kvůli tomu, abys dostal moje LSPD, hele, takže no. Vím, co víš. To bude videí do piče. Já to mám všechno, vole, najednou, to se stříhám, vole, ráno to je na YouTube, vole. Ty vole, najednou to je 20 lidí méně než předtím. Bude to tu ještě někdo, ty vole, do rána? Ale do kolika ti tu seš GTAčka? Ty spinka, vole. Easy. To 4, jo, co tady děláš, ty vole? Co, tak dneska mám 17 hodin, druhý dám tu 24. Honíme si šašky. Jo, vole. Tak počkej, no to byste si měli.